No, bylo to zajímavý, temný, byl jsem tam docela drsný. Byl jsem překvapený, no, co jsem ukázal. Kanady chtěl týde čas. Týde čas? Vždycky penálo, kterou jel kežo. A dá džimis. A zádej, čačo? Kanady starý no Andru Dánsku. Na žena, vede jenoské můj. Ošo dávlja. Co s kým mám jich ukávis? To záporáctví je takový, já už jsem to zkoušel, už jsem to hrál. Hrál jsem takového pasáka, takového docela hustýho. A tak to je obozvěk, no. A člověk musí dokázat mít hodně tváří, když chce být herec, no. Jo, tak tady se schováváš, jo? Akorát, když jsme tam někoho měli mlátit, nebo tady to, když tam byly takovýhle ty akce, tak to jo, nebo když tak tam byli kaskadeři od pana Lahody, takže nám vysvětlovali to. Já jsem ti tě rád vidím. Co? Ty budeš kecat. Tak to si vypráskal, muž. Co? Nech je bej! Kalej! Muž je! A to běhání, to bylo pro mě jako... Ta fyzická práce byla prostě náročná. Co? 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 Co děláš? Zaběží. Pojď do auta, dobrý. Dělej. Bylo to nádherný. No. Tak do Kodaně se jen tak nedostane každý, že jo? Takže jsem byl rád, že jsem tam, byl tam hezký, mají tam dobrý pivo, takže jako super, no. Akorát jsme si tam moc nepokecali, no. Tak, počkej, Schmidt Wobner, Schmidt Wobner.